Dobrý den, milí dámy a pánové. Dnes jsme se tady sešli na další velké schůzi. Už 2 roky trvá naše světová válka. Jo. Vyplatilo se to. Porazili jsme Velkou Británii. Další naším útokem bude tentokrát Sovětský svaz. Jak jistě pamatujete, před vznikem naší říše byl národ náš tolik ponižován Francií a to jejich smlouvou, ale tomu už skončilo. Už přišel ten čas, aby náš národ kvétal. Dobrý. Aby jsme už nebyli ponižováni. Žádných 100 vojáků. 200 000 vojsk všeho druhu. Pozemský vojsko, Luftwaffe a další složky. Pokusíme se obsadit celý svět, aby se nám všichni kláněli naší nadřízené německé rase. Dobrý. No, konec.